Co se děje v Atletiku Madrid? V dnešním videu si ukážeme souboj Klopp versus Simeone, připomeneme si ještě když Klopp trénoval Dortmund, srovnáme současný Liverpool s Atletikem, podíváme se na problémy Atletika a jestli se dokáží zvednout. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal netradičně TV. Mimochodem v popisku máte odkaz na moje video, kde hraju Fifu v kině, mám úplně celý VIP kino pro sebe, takže na to určitě mrkněte. A připojit se můžete i do naší uzavření skupiny, kdy dostanete extra videa navíc a můžete sledovat naše videa úplně bez reklam. Podívat se můžete i na náš fotbalový merch, ale teď už pojďme na dnešní video. Atletico minulý týden porazilo Liverpool v prvním duelu osmi finále Ligy mistrů a má skvělou výchozí pozici do odvety, ale v Lize se jim příliš nedaří. Kde se teda v Atletiku stala chyba? První setkání Klopa se Simeonem bylo už před několika lety, když ještě Klop trénoval Borussia Dortmund. Tehdy dovedl BVB ke dvěma titulům v Bundeslize, aby následně prohrál ve finále Ligy mistrů právě s největším ligovým konkurentem Bayernem Mnichov. Zatímco Simeone bojoval proti bohatým gigantům z Barcelony a Realu Madrid. Jednou se mu dokonce povedlo získat titul v Lalize, ale ve finále Ligy mistrů s Realem Madrid prohrál hned dvakrát. Každopádně situace v obou klubech byla tehdy hodně podobná. Klub ani Simeone si nemohli dovolit podepisovat největší hvězdy a museli pracovat s omezeným budgetem. Zároveň ani jeden z nich ke svému úspěchu nepotřeboval vysoké držení míče, které bylo v té době extrémně populární kvůli úspěchům Guardioli. Klopp praktikoval smrtící protiútoky, které měl Dortmund tehdy asi nejlepší na světě a Simone byl pro změnu uznávaný za perfektní defenzívu a těsné vítězství díky golům ze standardních situací nebo podobně jako Kloppův Dortmund z protiútoků, ale trochu jiným stylem. A jestli se navzájem uznávají, stačí si poslechnout odpověď Simeoneho v rozhovoru pro španělské rádio. Když se ho zeptali, jakého manažera obdivuje, jeho odpověď byla okamžitá. Jürgen Klopp. bez debat. Musel obětovat spoustu věcí, zároveň vyhrál spoustu trofejí, ale co je podstatné, tak vždy se svým herním stylem. Myslím si, že podobně jako já má hodně blízko ke svým svědencům. Řekl Simeone, čímž jen potvrdil respekt, který mezi oběma panuje. Každopádně momentálně je v situace v obou klubech naprosto odlišná. Zatímco Liverpool zažívá jedno z nejlepších období v historii, momentálně mají fantastický tým a letos po extrémně dlouhé době vyhrají i Premier League, tak Atletico se trápí a dokonce není ani na pozicích zaručující ligu mistrů. Nedávno dokonce vypadli ze španělského poháru s třetí ligovým týmem a o pozici Simeoneho se začíná nahlas diskutovat. Jedním z důvodů jsou i častá zranění. Ať už je to Morata, Diego Costa, Felix, Jiménez nebo Trippier, tak všichni byli tuhle sezónu z různých důvodů pryč. Případně ještě ani teď většina z nich není plně doléčená, nebo minimálně před prvním duelem Ligy mistrů nebyla. A je šokující, že pouze dva hráči ze Simeoneho kádru odehráli více než 80% zápasů v Lalize v letošní sezóně. Jeden z nich je brankář Oblak, kterého jsem mimochodem minulý rok potkal v listopadu na Puma akci v Barceloně a druhý je záložník Saul, ale u něj pro změnu nevíte, na jaký pozici vlastně nastupuje. Jednou je jako levý záložník, poté pravý a nakonec je uprostřed a aby toho nebylo málo, tak letos už hrál dokonce i levýho beka, to jen dokumentuje momentální situaci Atletika, protože jediný hráč z pole, který pravidelně nastupuje, tak nemá ani jistou nebo jasnou pozici a hraje všude možně, jenom ne na tom svém postu. Je to zkrátka zmatek, podobně jako celá letošní sezóna v podání Atletika Madrid, minimálně co se týče soutěže, protože v Lize mistrů porazili teďka Liverpool, obhájce trofeje, momentálně asi nejlepší tým na světě, takže kdo ví, kam to dotáhnou, klidně můžou letos vyhrát ligu mistrů, neříkám, že ne, ale v lize se jim nedaří, nebo respektive v té dlouhodobé soutěži se jim nedaří a to se týká především střílení branek, ale k tomu se ještě dostaneme. Každopádně, přestože výsledky atletika nejsou ani zdaleka ideální, tak pořád se můžou opřít o jednu věc a to je fantastická defenzíva. Ve 24 utkáních v letošní sezóně La Ligy inkasovali pouze 17 branek. Lépe už je na tom pouze Real Madrid. Problém ale je střílení bránek. Za celou sezónu jich totiž v Lize vstřelili pouhých 25. Připomínám, že video píšu před víkendem, takže čísla se mohla změnit, ale na klub, který by chtěl bojovat o titul, jsou to naprosto tragické čísla. Paradoxně právě v době, kdy se v Barcelonii ani Realu příliš nedaří a atleti by hypoteticky měli šanci na další ligový titul, jenže oni si to kazí vlastními problémy. Jedním z klíčových momentů byl také odchod Griezmana do Barcelony. Když vám odejde nejlepší střelec z posledních pěti sezón, tak to musíte prostě někde pocítit. Jeho místo zaujímul Alvaro Morata a procentuálně má na ofenzívu Atletika dokonce ještě větší vliv, než měl v minulé sezóně Griezman. Problémem je, že i všichni ostatní dávají méně branek, takže ho nedokáže nikdo doplnit, což je i důvod toho, že přestože Morata nevstřelil nějak Extra hodně gólů, tak jeho procentu je stále vysoký, respektive vyšší než u Griezmana, který těch baranek paradoxně vstřelil minulý rok více. A i pokud se podíváme na úspěšnost střelby, tak si Morata vede velice dobře. Griezman měl v minulé sezóně ze hry úspěšnost střelby 11%, zatímco Morata má letos 14%. Pokud dáme stranou tři penalty, které Griezman minulý rok proměnil, tak jejich golový rozdíl není nějak extra velký. Jo, a i pokud se podíváme na očekávaný góly, tak Atletico je lehce přes jeden gol na zápas. A pokud to srovnáme s týmy jako Lipsko, Dortmund, Bayern, City a tak dále, tak tyhle týmy jsou na tom téměř třikrát lépe, respektive podle vytvořených šancí na zápas by měly střílet třikrát více branek. Hůře než Atletico je na tom 105 jenom spal, který je poslední v sérii A, ale to pro Atletico není nic novýho. Pokud se podíváme na Atletico v minulých letech, tak ono tomu takhle bylo vždycky. Jediným rozdílem bylo, že v minulosti Atletico ničilo všechny předpoklady o očekávaných střelených gólech. A Simeoneho tým střel více branek, než grafy ukazovaly. Respektive pravidelně takhle stříleli víc gólů, než ukazovali grafy a analytici očekávali, teda až do letošní sezóny, což můžeme vidět i na obrázku na grafice. Modrá křivka znázorňuje očekávané góly Atletika Madrid, zatímco žlutá znázorňuje, kolik branek ve skutečnosti střelili. Můžeme si všimnout, že s výjimkou letošní sezóny měli vždy pozitivní bilanci, respektive střelili více gólů, než bylo očekáváno. A jestli v tomhle někdo bude Simeonemu rozumět, tak je to právě klop. Něco podobného se mu totiž stalo v jeho poslední sezóně v Borussii Dortmund. Reálná čísla vstřelných branek se neshodovala s počtem očekávaných gólů a graf oproti předchozím sezónám nevýdaně klesl. Analytici ovšem očekávali, že se v druhé polovině sezóny vše vrátí do starých kolejí, protože Dortmund statisticky nehrál hůř než v minulých sezónách. Pouze měli méně štěstí v zakončení, což je vždy velková situace, která se dříve či později otočí. Dortmund měl dokonce 16 gólů rozdíl mezi očekávanými gólů. A skutečně vstřelenými. Respektive očekávalo se, že střílí o 16 gólů míň, ale hráči v té klíčové chvíli selhali a branku nestřelili. Proto se očekávalo, že se v druhé polovině sezóny všechno vrátí do starých kolejí, co se také přirozeně stalo. Sice už bez klopa, ale pravděpodobně by vše zůstalo při starém, i kdyby klop v týmu zůstal. Něco podobného si pamatuju, že se stalo v Tottenhamu, tuším, že to bylo za Tima Širvuda. A jeho úvod do angažma v Tottenhamu bylo vzhledem k okolnostem až neuvěřitelný. Z úvodních osmi zápasů pětkrát vyhráli, ale realita byla taková, že si několikrát vůbec nezasloužili vyhrát, protože si soupeři vytvářeli více šancí a jim tam naopak spadlo prakticky úplně všechno. Nemám u sebe teď přesná čísla, ale tohle je faktor, který téměř nikdy nemůžete obejít. Je to zkrátka otázka času, než vás tohle štěstí opustí. A něco podobného se stalo i Solšerovi v úvodu jeho angažmá v United. Zkrátka vyhrával zápasy, které si nezasloužil vyhrát, protože měl nejednou fotbalový štěstí. Stejně tak to bylo u Sherwooda a zkrátka potom přišla jenom krutá realita. A to stejně se stalo i u Solšera. Na tom není nic divného. Štěstí ve fotbale vám chodí v nepravidelných cyklech. Někdy se vám daří více, někdy méně, ale ve finále rozhoduje, jak se dokážete zachovat v situaci, kdy štěstí nemáte a kolik v těchto zápasech dokážete získat bodů. To rozhoduje o titulech, protože i Liverpool několikrát v téhle sezóně měl štěstí, nebyl lepší, ale měli zkrátka, i k tomu je potřeba ta vítězná mentalita, o který se neustále mluví, zkrátka oni měli tu vítěznou mentalitu a k tomuto potřební štěstí, který možná minulý rok jim tolik nepřálo, víme, jak vyhráli si ty titul, prostě Stones vykopával z čáry několik centimetrů, stačilo, aby Liverpool vyhrál titul, jo, takže víme, jak to je. Někdy vám štěstí přeje, někdy ne, to je prostě fotbal. A já jsem teďka trochu odběhl od situace Dortmundu, respektive Atletika Madrid, ale přestože neočekávám úplně stejný průběh jako u Dortmundu, protože oni bojovali o sestup a v druhé polovině sezóny se přirozeně vrátili zpátky, tak Atletico stále bojuje o příčky okolo umístění zaručující ligu mistrů, takže se dá očekávat, že nakonec v top 4 skončí, protože by jim mělo přát teďka v závěru sezóny více štěstí, nebo minimálně, no mělo by. <laughs> a nemusí to také být vždycky, jo? nemusí to být, samozřejmě nemusí tam skončit, úplně se to klidně může stát, ale pravděpodobnost toho scénáře, že tam skončí, je hodně vysoká. Jo, každopádně zase tu máme další faktory, kterými je například dlouhověkost Simeoneho, což tomu vůbec nepomáhá a může to mít negativní dopad na kádr, protože jim chybí okysličení, ale to už je zase na jinou diskuzi a dost možná i na konkrétní podcast, takže pokud tu máme někoho, kdo fandí Atletiku Madrid a myslí si, že tomu rozumí, tak nás určitě kontaktujte na Instagramu, buď mě nebo Vilka, pište spíš na osobní Instagramy, tam si to spíš přečteme. A my si tě vyzkoušíme, no a když projdeš krátkým informačním testem, tak tě pak můžeme pozvat do nějakého podcastu o Atletiku Madrid a třeba to tam probereme o něco víc do detailu. Vy nezapomeňte, že v popisku máte odkaz na moje video, kde hrajou FIFA v Kině, tak na tom určitě mrkněte a máte tady i uzavřenou skupinu, kde vás rádi přivítáme, anebo cool fotbalový merch. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.